Krásný, horký podvečer, milí posluchači ze Svobodného rádia. Dnes vás místo Ivana Votavy vítám já, Katarína Benke. Musím přiznat, že tento pořad nebude úplně stejný jako s Ivanem Votavou. A taky musím přiznat, že mám trému. Ale protože Svobodné rádio nechce své věrné posluchače ochudit v době, kdy i Ivan Votava si zaslouží odpočinek a dovolenou, dovolila jsem se ho zastoupit. A i když vím, že každý jsme originál, proto se nebudu snažit imitovat Ivana Votavu, ale zkusím se přiblížit k tomu, na co jste naši milí posluchači zvyklí. Nebojte se, budu se snažit uspokojit všechny vaše chutě a přinést k vám skvělou zábavu. Takže se pohodlně usaďte a užijte si se mnou dnešní vysílání. Dnes je 16. srpna a svátek slaví Jáchym, Abraham a Roch. 16. srpen je 228. dnem roku podle gregoriánského kalendáře a 229. v přestupném roce. Do konce roku zbývá 137 dní. Protože 16. srpen je na události hojný, přečtu pouze vybrané. V roce 1419 na Novém hradě u Kunratic, který si nechal vybudovat několik let před svojí smrtí za účelem odpočinku, zemřel český král Václav IV. V roce 1744 do Čech vpadl se svou armádou pruský král Fridrich II., čím začala druhá Slezská válka. A v roce 1921 podkarpatský zbojník Nikola Šuhaj a jeho bratr Jura byli zavražděni svými bývalými kompány. A v roce 2002 v okrese Litoměřice zrovna kulminovala povodeň v obci Nové Kopisty. Zatímco, jak jsme si řekli, v Česku svůj svátek slaví Jáchym, Abraham a Roch, ve světě se slaví jiné svátky. Například na Kypru Den nezávislosti, v Dominikánské republice mají státní svátek, na Havaji den přijetí, je-li pátek, a v Americe dnes slaví Národní den rumu. A co nám říkají pranostiky? Když prší na svatého Rocha, je pak pěkný podzimek. O svatém Rochu brambor jen trochu. Prší-li jen týden po svatém Rochu, bramborů každý den jen trochu. Na svatýho Rocha přibude brambor trocha. Ke svatému Rochu bývá hojnost v hrachu. Tak, to bylo trochu z historie a teď se pojďme podívat na horká témata, která otřásají naší společností. Minulý týden vládní koordinátor strategické komunikace, plukovník Otakar Foltín, předestřel o víkendu své názory na postup vůči spoluobčanům s antisystémovými názory. Nazval je zombíky na poli informační války. U těch nejradikálnějších jejich počet odhaduje na 4,5% populace. A to je podle něj potřeba vykopat hluboký příkop. A dokonce některé z těchto radikálních lidí. Ano, slyšíte dobře. Tato zpráva se rozšířila po celé České republice a vzbudila široké diskuze o hranicích politické korektnosti a respektu demokratické společnosti. Kdy Otakar Foltín, vládní zmocněnec pro záležitosti, vyjádřil svůj názor na 4,5% obyvatelstva nejen tím, že označil za svině, ale i tím, že navrhl, aby pro ně byl vykopán dost hluboký příkop. Tento provokativní a extrémní výrok, jenž se dostal na veřejnost z nedávné politické besedy vládního koordinátora. Navíc po nedávné besedě Azov vyvolal ostré reakce od prominentních osobností a opravdu vzbudil obavy o etiku a morálku veřejného diskurzu. Bývalý prezident Miloš Zeman i kardinál Dominik Duka tento projev označili za chování, které připomíná nástroj nacistické propagandy. Jejich kritika není náhodná. Je založena na historických zkušenostech s rétorikou, která vedla k neuvěřitelnému utrpení a ztrátám během Třetí říše.
Historie nás učí, že nenávistné a dehumanizující výroky mohou být závažné následky, jak jsme viděli v temných dobách naší minulosti. Zatímco se současná debata soustředí na politickou rétoriku, která vedla k neuvěřitelnému utrpení a ztrátám během druhé světové války. Historie nás učí, že nenávistné a dehumanizující výroky mohou mít vážné a závažné následky. Jak jsme se již přesvědčili v temných dobách naší minulosti. Zatímco se současná debata soustředí na politickou rétoriku, je nezbytné si připomenout, že český národ za druhé světové války čelil hrozbě vyhlazení. Početné genocidní útoky a represivní opatření tehdejších režimů byly výsledkem podobné dehumanizace a nenávisti, která se dnes znovu objevuje v politické diskuzi. Proto by se měly pečlivě zvážit důsledky těchto výroků a jejich vliv na společnost. Protože naše demokratická společnost by měla pevně stát proti jakékoliv rétorice, která propaguje nenávist a neúctu, aby se podobné chyby z minulosti už nikdy neopakovaly. A pokud byste snad čekali nějaké pokárání nebo snad trest, můžete na to zapomenout. Vládní expert Foltín se pro Blesk vyjádřil dost jasně. Slov o sviních a zombících rozhodně nelituji. Zombíci nebo svině, tak pojmenoval vládní koordinátor strategické komunikace některé své spoluobčany, kteří blahořečí Putinův režim nebo brojí proti systému. Jeho ostrá slova vyvolaly ve veřejném prostoru silnou reakci. V epicentru Blesk zprávy Foltín vysvětlil, proč svých vyjádření nelituje. Foltín, známý svým ostrým jazykem, se minulý týden ve Slavonicích na festivalu neostýchal a použil tvrdé výrazy vůči těm, kteří omlouvají či dokonce obdivují současný Putinův režim. Proč někdo vůbec může obdivovat, omlouvat nebo dokonce blahořečit tak neuvěřitelně zrůdný režim, jako je třeba současný Putinův režim? Velmi často to jsou lidé, kteří jsou nešťastní, zapšklí, zahořklí, smutní, opuštění, no a nebo mají jenom životní smůlu. A nebo jsou to prostě jenom svině. Na otázku, zda svého vyjádření lituje, odpověděl jednoznačně. Nelituju toho ani náhodou a trvám na to, protože to je pravda. Strategická komunikace by podle Foltína měla spojovat společnost. To, co má dělat, je zakopávat příkopy. Má být smířlivá a má být hodnotována a má být pozitivní vůči drtivé většině populace. Nicméně dodal, že s lidmi, kteří podporují ruskou agresi, je často nemožné vést diskuzi. To jsou lidé, kteří fakticky nenávidí nejenom hodnoty, na kterých stojí Česká republika, ale i samotnou Českou republiku. Dnešní Rusko je třetí říše v barvě. A pokračuje dál. Dnešní Rusko je třetí říše v barvě. Sociální procesy, které vedly k radikalizaci v nacistickém Německu, jsou podle Otakara Foltína velmi podobné těm procesům, které vedly k radikalizaci současné ruské populace. Pokud kdokoliv současné Rusko obhajuje nebo dokonce obdivuje, tak bohužel je vystižitelný přesně tím výrazem, který jsem použil a já na něm trvám. Foltín situaci zároveň přirovnal k okupaci v roce 1938. Tak si představte, že bychom se v Československu v roce 1938 bavili o tom, zda nemá náhodou nacistické Německo tak trošku právo útočit na okolní země. To by si pak však všichni kolem klepali na hlavu.
podotýká Foltín. A co hloubení příkopů? Bývalý šéf vojenské policie Otakar Foltín byl vzhledem ke svým vyjádřením obviňován z toho, že hloubí příkopy. Foltín se sám přiznal, že v tom bude i nadále pokračovat, a to proto, že mezi tou malou skupinou lidí jsou zombíci na poli informační války. Oni nekoušou své okolí. Nakazí je svou frustrací, nasraností, strachem a antisystémovostí. I přes ostrou rétoriku Foltín zdůraznil, že jeho cílem není zbytečně polarizovat společnost, ale nazývat věci správnými jmény. Když jsem řekl, že mezi těmito lidmi a většinou populací je potřeba vykopat virtuální příkop, tak je to prostě to, co dělám. To znamená, my musíme říct ano, jsou to naši spoluobčané, ale pokud oni sami nechtějí být součástí hodnot, na kterých stojí český stát, tak je to opravdu špatně, že řeknu vlastně tu pravdu. A jaká byla Fialova reakce? Na otázku, zda očekává reakce ze strany vlády nebo premiéra, odpověděl klidně. Možná nějaká bude, nicméně já sloužím tomuto státu. Dělám to, jak nejlépe umím, jak jsem přesvědčen o tom, že říkám pravdu, a je to součástí mé práce. Přesto uznal, že by mohl používat zdvořilejší výrazy. Zvláště při veřejných vystoupení. Samozřejmě, některé věci mohu říct zdvořileji. A proto, když se podíváte třeba na to, jak se bavíme teď, tak nepoužívám expresivní výrazy, protože jsem v médiu. A tak hájí svá práva a práva občanů České republiky Otakar Foltín, který, jak sám podotknul, pracuje pro tuto zem, pro Českou republiku. A jak vidí celou politickou situaci vojenský expert a analytik Jaroslav Štefec, který v rozhovoru pro první zprávy uvádí, že přípravy na úspěšný preventivní puč jsou již v České republice ve finále. Zdá se, že současná vláda stále otevřeněji připravuje jí vlastním podivným, ulepeným a upoceným způsobem něco jako preventivní vojenský převrat pro případ hrozící ztráty moci. Píše na Facebooku Jaroslav Štefec. Úhelnými kameny těchto příprav jsou mimo jiné kvalitní změna myšlení mladých lidí, změnou systému vzdělávání, likvidace tradiční rodiny, nahrazení reálného života virtuální realitou, YouTube a sociální sítí, nebo automatizací společnosti na okolní svět a jeho hrozby nevnímající mikroskupiny identifikované vzájemnou mobilní komunikací na TikToku, WhatsAppu a dalších sdílených kanálech. A také stále zřetelnější zapojování vojenské a zpravodajské generality do politického a sociálního dění. Jako příklad mohu uvést podivné politické projevy pronášejícího náčelníka generálního štábu Řehky. Vládního koordinátora strategické komunikace, bývalého nejvyššího vojenského policajta, plukovníka Foltína. Veřejně označující názorové oponenty vlády za svině. Školní osnovy, lustrující hrdého nositele medaile americké špionážní agentury CIA. A novopečeného generála bez koudelku. A dokonce i samotného nejvyššího velitele české branné moci, syntetickou reinkarnaci Tomáše Garrigua Masaryka. V této souvislosti se mi vybavuje původně ne zcela vážně zmíněný text, který jsem pod názvem Jak připravit státní převrat a neb návod pro pučisty. Amatéry s dovětkem z sci-fi nemají nic společného se žijícími osobami ani existujícími státy. Poprvé publikoval už před více než 8 lety
Přiznávám se, že při jeho psaní jsem byl částečně inspirován něčím, co bylo vytvořeno ve 40. letech minulého století pod názvem Operace Gladio. A co se léty vyvinulo v obludné hybridní všezahrnující monstrum. Skutečně jsem netušil, že to, co před pouhými pár lety vypadalo jen, jak řečeno, lehké, fantastično, se během relativně velmi krátké doby posune do nesmírně tvrdé reality našeho života. Pro objasnění si zde dovolím citovat pár vybraných pasáží původního textu o armádě. Vezmi jednu středně velkou armádu a pod záminkou profesionalizace jí zbav civilního sajrajtu, který v ní nemá stejně co dělat. Počkej pár let, než civilové, kteří prošli vojenským výcvikem a umí zacházet se zbraněmi, vymřou, nebo budou moc staří na to, aby byli schopni plnohodnotně bojovat. Zajisti, aby postupně přišli o vše. O vše, co by mohli použít k odporu proti ozbrojeným silám, k obraně sebe, svých rodin, svého majetku a své svobody. Zákony počínaje a zbraněmi i těmi nejjednoduššími konče. O generalitě. Vytvoř skupinu ambiciozních, snadno ovladatelných, nepříliš inteligentních generálů a plukovníků a zajistím podmínky pro jejich seberealizaci. Pošli je na stáže do ciziny, do zahraničních škol, izoluj je od zbytku armády a dej jim pocit výjimečnosti a beztrestnosti za sebevětší blbosti, kterých se mohou jenom dopustit. O politicích? Dlouhodobě vybírej do vedoucích pozic politických stran snadno korumpovatelné nebo ovlivnitelné politiky, pokud možno s temnou minulostí. Dostatečně hloupé na to, aby byli ochotni za cenu osobního prospěchu aktivně působit proti zájmům vlastní země a spoluobčanům, kteří je svými hlasy vynesli na jejich dobře placené pozice. O médiích? Ovládni veškerá média v zemi. Pod záminkou boje proti nesprávným názorům. Postupně omezuj možnost jakékoliv diskuze a odporu proti zájmům těch skupin a sil, které vše dříve popsaně financují. Zajisti, aby mládež naprosto ztratila zájem o politiku a byla ochotná za pár korun kdykoliv vytáhnout do ulic s libovolnou vlajkou a pod libovolným heslem, které dostane od organizátorů. O metodice? Pokud věci půjdou jinak, než si představuješ ty, nebo lidé, kteří to vše platí, použij to rázně a bez zbytečného prodlení. Pamatuj, že už po prvních pár stovkách mrtvých není cesty zpátky. Buď krutý, nemilosrdný a důsledný. Měj připravený důkladný plán a stále aktualizované seznamy objektů. Na nikoho nezapomeň. A třešnička na dortu. Vyber si vhodného pitomce, postradatelného generála, kterého nech udělat nejšpinavější, nejkrvavější práci. Po skončení akce a vyhlášení vojenské chunty ho zatkni. Nech ho odsoudit za excesy a popravit. Národ ukážeš, kdo za to může. A ty sám si obliga. Zdá se, že všechny nezbytné faktory úspěchu preventivního puče jsou již v České republice k dispozici. Všeho schopné speciální vojenské síly obdivují Ameriku a oddané NATO. Vhodní generálové na vhodných místech snadno ovladatelná a uplatná politická věchruška a média ty už raději ani nezmiňovat. A metodika použití tohoto mixu, ta je zvládnutá už od konce 30. let minulého století. Třešničku na dortu
si současná vláda již také našla. Její již zmíněný koordinátor strategie komunikace Foltýn. Jehož rétorika se nijak neliší od rétoriky protagonistů těch nejpoklesnějších a nejzločinnějších totalitních režimů minulosti. Tato volba na jedné straně dokresluje ubohost současné české politické scény, tvořené podivnými tvory Novotným, Vystrčilem, Pekarovou nebo Bartošem, a na straně druhé jasně ukazuje nepřehledutelné riziko trvalého probuzení ze snu o demokracii a svobodě, když jsme doufali po roce 89. Pokud se česká takzvaná vláda tvrdě nevymezí vůči slovům tohoto primitiva, kterému dala moc nejvyššího cenzora v zemi, že lidi nesouhlasící s oficiálně vyvolenými názory je třeba izolovat příkopem a karanténou, tak nazývá než vyzvat širokou veřejnost, aby za použití všech myslitelných prostředků odstranila dřív, než bude pozdě. Od příkopu a karantény k ostatním drátům a koncentračním táborům, totiž může být už jen opravdu malý krůček. Historie, zejména ta relevantně nedávná, nám nabízí nepřeberné množství příkladů. A to bylo v rozhovoru pro první zprávy Jaroslav Štefec. Tak a teď se pojďme podívat za hranice našeho státu. Evropa čelí narůstajícímu problému s nelegální migrací a jejími důsledky, které vyvolávají obavy ohledně demografických a sociálních změn. V posledních měsících se situace stala opravdu kritickou, a to v několika klíčových zemích, kde jsou obavy z islamizace stále výraznější. Zaměřme se na události ve Švédsku, Francii a Británii, stejně jako na problémy na hranicích s Polskem a nebo Slovenskem. Krize v městských oblastech Švédska, známé pro svou otevřenou migrační politiku, čelí rostoucím napětí kriminalitě v oblastech s vysokou koncentrací migrantů. Města, jako je Malmö a Stockholm, se stala centry konfliktu mezi místními obyvateli a migranty. Z nedávných zpráv, které nám ukazují na narůstající problémy s organizovaným zločinem, čím se zvyšuje obava o veřejnou bezpečnost, na základě těchto událostí někteří obvinili švédskou vládu z neúčinného řízení migrační politiky a neochoty čelit radikálním změnám v demokratické složení země. A Francie, ta se potýká s podobnými problémy. Předměstí Paříže a dalších velkých měst jsou epicentry násilných napětí mezi migranty a místními obyvateli. Francouzská vláda čelí obviněním z nedostatečné reakce na extremismus a narůstající kriminalitu. Bezpečnostní síly se snaží zvládnout situaci, ale v některých oblastech se občané cítí opuštění a bez jakékoliv pomoci. Zprávy o násilí a konfliktu v těchto oblastech ukazují na neefektivní integraci a problém s radikalizací mladých mužů. V Británii se situace ještě více zhoršila, zejména po tragickém útoku, kdy nelegální migrant zavraždil několik lidí, včetně malých dětí. Veřejné protesty proti nelegální migraci a neefektivnímu řešení situace vedou k represím ze strany vlády, která reagovala hrozbami vězení pro ty, kteří se postavili proti migrantům. Tento postup a přístup vyvolal obavy o svobodu projevu a právo na odpor proti nelegální migraci, což mnohé občany rozhořčuje a znepokojuje. Vláda Británie přísně trestá každého, kdo by měl jen s těmito nepokoji něco společného. Zejména však zatýká mezi domorodými občany. A na hranicích s Polskem nebo Slovenskem též dochází k nárůstu nelegální migrace. Existují důkazy naznačující, že někteří migranti, včetně ozbrojených jednotlivců, překračují hranice s pomocí skorumpovaných úředníků nebo neefektivnímu bezpečnostnímu opatření.
Zprávy ukazují na možnost, že některé vlády mohou být v tomto procesu neaktivní nebo dokonce napomáhat, což situaci zhoršuje. Je zřejmé, že jde o velice vážný problém, který si zaslouží okamžitou pozornost. A kde je odpovědnost? V situaci, kdy naše vlády nedostatečně reagují na rostoucí problémy, je na nás, abychom se postavili za své bezpečnostní a kulturní zájmy. Je čas, aby občané vzali situaci do svých rukou a požadovali od představitelů odpovědnost a účinné kroky? Musíme se ptát, zda máme ještě vůdce, kteří budou stát za lidmi. Nebo zda je všechno ponecháno na nás, abychom čelili sami této krizové situaci. Bezpečnost země a občanů musí být na prvním místě. V situaci, kdy čelíme rostoucím hrozbám, napětí, je klíčové, aby vlády a bezpečnostní složky prioritně řešily otázky veřejné bezpečnosti a ochrany. Žádná politika ani ideologie nesmí stát nad ochranou našich občanů a integrity našich hranic. Je nezbytné zajistit, aby migrace probíhala v souladu se zákony, aby nelegální aktivity a extremismus byly důrazně a důkladně potrestány. Bezpečnostní opatření a efektivní kontrola hranic jsou nezbytné pro udržení klidu a pořádku nejen v naší společnosti. A proto je povinností všech odpovědných institucí zajistit, že tyto principy budou dodržovány. A vraťme se zpátky k naší bezpečnosti. A to bezpečnosti našich nejmladších, našich dětí. CNN Prima News tento týden vydala článek, který nese název Obavy na Slovensku. Během několika dní zmizelo 6 dětí. Policie hledá i 3letou holčičku. V posledních dnech na Slovensku přibývá zmizených dětí. Tamnější policie pátrá již po 4 17-letých teenagerech a 2 dívkách ve věku 5 a 3 roky, které minulý týden pondělí zmizely i se svojí matkou. A to není jediné skryté zlo, které útočí na naše děti. A to není jediné skryté zlo, které útočí na naše děti. Jak všichni určitě dobře víte, minulý týden u nás v hlavním městě se konal několikadenní duhový festival Praga Pride, který otevřeně podporují vysocí představitelé naší země. Tento festival a s ním spojené aktivity jsou prezentovány jako oslava a ochrana práv LGBT komunity. Avšak za touto fasádou, jak všichni víme, se skrývá znepokojící realita, která vyvolává otázky ohledně vlivu na výchovu dětí a mládeže. Hrozba pod rouškou ochrany LGBT ideologie, která se vydává za ochranu práv, v sobě skrývá prvek deviace, jež ohrožuje tradiční hodnoty a výchovu mladých lidí. Istanbulská úmluva, která je prezentovaná jako nástroj ochrany, ve skutečnosti umožňuje rozšiřování praktik, které mohou narušovat rodinné struktury a normy. Dále Evropská unie nařídila novelu školního zákona o zdravovědě, která zavádí povinnou sexuální výchovu, včetně transvýchovy, do školních osnov. Tento krok je kritizován za to, že nejenže zasahuje do citlivých otázek, ale i za to, že ignoruje tradiční rodinné hodnoty. Historicky byla transsexualita označována jako deviace a v mnoha zemích byla regulována nebo zakázána. Ve světě nových trendů, které se snaží legitimovat a normalizovat transsexualitu, bychom se měli ptát, jaké mají důsledky. Například v České republice byl ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka ocitován na plakátu Prideu s tvrzením, že rodina je tím nejcennějším, co máme. Přičemž vyjádření zdůrazňuje hodnotu manželství pro všechny a podporu LGBT. Na plakátu jsou
vyfocení dva fousatí muži a vyprostřed mají dítě. Je ohroženo nejen zdraví našich dětí. Podpora transideologie, včetně užívání blokátorů puberty, které mají dlouhodobě a často nezvratné zdravotní důsledky, vyvolává vážné obavy. Existují zprávy o negativních dopadech během léků na fyzické a psychické zdraví dětí, které se stávají objektem experimentální medicíny bez dostatečně prozkoumaných důsledků. A protože se obhájci práv dětí zdají být v tomto ohledu úplně nečinní, je na místě otázka, pro koho skutečně slouží zákony a nařízení, které jsou schvalovány. Je snad možné, že by byly zaměřeny na eliminaci práv rodičů a legalizaci praktik, které jsou nebezpečné, nevhodné, trestné. A já se ptám, kde je ochrana našich dětí? Je nezbytné, aby se otázky týkající se bezpečnosti, výchovy a zdraví našich dětí dostaly do popředí veřejné debaty. Je čas, aby se obhájci tradičních hodnot a rodičovských práv postavili proti trendům, které ohrožují nejen morální výchovu, ale i fyzické zdraví mladých generací. Naše děti a jejich budoucnost jsou příliš důležité na to, abychom je nechali být ideologických experimentů. Je nezbytné, abychom se aktivně sledovali a kriticky hodnotili každého přijatého politika a každý přijatý zákon, který má vliv na nejmenší a nejzranitelnější členy naší společnosti. Ano, přátelé, je to nejen útok, plíživý útok na naše děti, ale je to útok na naši budoucnost. Protože pokud si naši budoucnost špatně vychováme, takovou ji budeme mít. A absolutně už v tomhletom státě ničemu nerozumím. Nerozumím tomu, proč nezasáhnou orgány, které se mají starat o ochranu dětí a veřejně je nechávají takhle ohrožovat. Oni nechávají podle paragrafu 201. Přátelé, to paragraf 201. Ohrožování výchovy dítěte. A první bod je, kdo byť i z nedbalosti ohrozí rozumový, citový nebo mravní vývoj dítěte tím, že svádí ho k zaháčivému nebo mravnímu životu, umožní mu vést zaháčivý nebo nemravný život, umožní mu opatřovat sebe pro sebe nebo pro někoho jiného prostředky pro trestnou činnost, závažným způsobem poruší svou povinnost o ně pečovat nebo jinou svou důležitou povinnost vyplývající z rodičovské dovednosti. Bude potrestán odnětím svobody až na 2 léta. A jak je možné, že takové orgány nechají, aby přišlo do školství něco jako transvýchovu, přátelé? Ano, učitelé dostali pokyny, příručky, jak se mají chovat k transžákům, jak je mají oslovovat. A já už to vidím trošku jako velkou diagnózu. Navíc ale to není vůbec úplně všechno. Dál v té příručce je taky psáno, že rodiče mají právo volit lékařskou péči, ale nemají právo zakazovat a musí respektovat a přání dítěte. Ano? Takže vlastně tím nám chtěli říct,
že nám jako rodičům naše práva najednou zmizely, prostě nemáme. Nevím, zda si to a kolik se to uvědomuje rodičů v této republice. Kolik práv jako rodič ještě dneska jako rodič má. A zajímalo by mě, co tedy řeší OSPOD, která má hlavní úkol starat se o výchovu dětí a mladistvých. Jak je možný, že se tohleto děje? To je nejen útok na naše děti, je to útok i na učitele, protože takový učitelé, to musí být pro ně něco nepředstavitelného. Přátelé, jsem naprosto v šoku, jak se toto může v té naší krásné, demokratické Václavem Lahvem zachráněnou republiku, jak se to může stát. Já jsem naprosto v šoku z této naší krásné demokratické země. Jak je možné, že tady jsou lidi souzený za debatu a jiný může o jiných lidech prohlašovat, že to jsou svině a že je pro ně lepší, nejlepší by bylo vykopat pro ně příkopy, no tak se ptám, žijeme ještě v demokratické zemi? No odpovíme si, no nežijeme v demokratické zemi. Tady se dějí politické procesy, tady zlo má zelenou a to dobro má stopku. Jak je to možný, že se tohleto stalo? To je svět na ruby. A přátelé, věci se dějí. Před pár dny naše krásná ministryně obrany Jana Černochová předložila parlamentu návrh o vojenské policii. A ten návrh by měl přijít v platnost už od příštího roku. Vojenská policie by tím dostala pravomoc zatýkat lidi, čili novelu zákona, kterou předložila ministryně Černochová, hovoří jasně. Veškeré pravomoci, které má Česká republika, přechází na vojenskou policii v době mobilizace nebo válečného stavu. K čemu potřebujeme tuto novelu zákona, když s nikým nechceme válčit? To nevím. Ale vzpomeňme si na začátek dnešního pořadu, kdy bývalí vysocí představitelé naší země prohlásili, že výroky našeho koordinátora už souvisí s nacismem. Potom se ptám, jestli nežijeme náhodou v nové říši. On totiž bude navazovat i můj poslední příspěvek i oběma pánům spolu odsouzeným a samozřejmě Svobodnému rádiu a Soně Zikmundové. Já bych vám chtěla přečíst otevřený dopis, se kterým se obrátila dlouholetá životní partnerka Vladimíra Kapala a obrátila se na ministra spravedlnosti Pavla Blažka a na Soudcovskou unii České republiky. Mnozí z vás už tenhle dopis četli, ale přece jen ten děj mi trošku připomíná dobu protektorátní a myslím, že by měl být přečten nahlas. Praha, 25.7.2024. Otevřený dopis k činnosti justice. Vážené dámy, vážení pánové, můj životní partner, magistr Vladimír Kapal, šéf-redaktor Svobodného rádia,
bojuje v důsledku poruchního postupu naší justice o život po těžké mozkové mrtvici. Komatem vyvrcholily jeho mučivé deprese, zkriminalizace novinářské práce. Byl odsouzen na 8 měsíců odnětí svobody s podmíněným odkladem na 18 měsíců a napřed dokonce na 5 let. Za diskusní pořad, který 2.7.2020 moderoval o nových poznacích kolem takzvaného katyňského masakru. Stejný trest byl podle paragrafu 405 trestního zákoníku uložen i dvěma odborníkům, které do pořadu pozval na četné žádosti posluchačů. Nejde o výši trestu. Jde z principu o pošlapanou spravedlnost. Vladimír Kapal sdělil i samotnému soudu, že se cítí být obětí účelového politického procesu. Soud neprovedl ani jeden důkaz obhajoby. Rozsudek dokonce tvrdí, že v pořadu, za jehož moderování byl odsouzen, bylo uvedeno něco, co prokazatelně nikdo neřekl. Obžalovaným bylo upřeno i právo projednat rozhodnutí nezávislého zahraničního soudu, znalecké posudky a zjištění předních historiků z řady zemí, svědectví českých účastníků nacistické exhumace v Katyni i norimberského procesu, ba i jiné údaje z deníku, z vlastního deníku Josefa Goebbelse. Ničím z toho se soudy přes požadavky obžalovaných nezabývaly. To, že odsuzují rozsudek odsouzeným, připisuje výroky, které v pořadu vůbec nezazněly, mi připomíná fašistickou justici i její zneužívání za komunismu. Právní rozbor věci rozsudek nahrazuje politickými proklamacemi a nepravdou a spekulativním výběrem skutečností. Hemží se bezdůvodnými osobními urážkami. Nic na tom nezměnili ani Městský soud v Praze, ani Nejvyšší soud, jimž odsouzení podali svá odvolání. Můj životní partner byl komunisty pronásledovaným signatářem Charty 77. Soud ho přesto viní i z přikrašlování poměrů, proti nímž celý život bojoval. Tím bolestivěji prožíval, že je tak, jako ostatní odsouzení obětí justičních praktik, nechvalně známých z dřívějších režimů a zaměřených proti těm, co se státní moci nelíbí. Zneužívání státní moci znal moc dobře. Nebál se útlaku a své přesvědčení a milovanou vlast nezradil a vydržel. Neutekl za pohodlnějším životem do ciziny, přestože mu to bylo navrhováno. A teď balancuje už řadu dní na hradě života a smrti. Nevím, zda se mi můj milovaný vrátí. Pokud ne, tak celý svůj život budu justici vyčítat, že pro svoji povrchnost a lživost přišel svět o vzácného a čestného člověka. Bojovníka za spravedlnost, hrdinu a já o svoji životní lásku. Zveřejním jak zvukové záznamy toho, co se v soudní síni skutečně dělo, a tak všechna rozhodnutí soudu. Kopie zvukových záznamů ze soudní síně mám k dispozici, takže každý tak bude mít možnost se přesvědčit, jak se u nás soudí a jak se pravda v soudní síni překrucuje. Mistr Jan Hus se nenechal zastrašit a napsal z kostnického vězení Pražské univerzitě. Stůjte v poznané pravdě, která vítězí nade vším a sílu má až na věky. Na statečnost a zejména slušnost a obětavost Vladimíra, bude-li to zapotřebí, naváži i já o boj za demokracii nezradím.
Budu hlásat své přesvědčení o tom, že naše justice zničila mého partnera a pošpinila spravedlnost. Ta přitom již od Aristotela je považována za nejdůležitější z cností, protože se vztahuje ke druhému. Jejím nerespektováním nečiní naše justice dobro pro druhé, ale jen pro sebe a pro mocné. Spravedlnost je atributem demokracie. Vážené dámy, vážení pánové, obracím se k vám s naléhavou výzvou. Nedopusťte, aby se podobné případy povrchnosti a bezpráví opakovaly. Soudce v právním státě lidem nesmí upírat jejich zákonná práva, lhát, překrucovat a urážet. Kéž by se tragédie mého životního partnera stala výstrahou a přispěla k tomu, že zneužití justice už nikdy nenastane. A Vladimír Kapal nebojoval za demokracii a lidská práva zbytečně. A svůj život nežil nadarmo. S úctou, Soňa Zikmundová. Tak přátelé, toto byl otevřený dopis adresovaný ministru spravedlnosti Blažkovi a Soudcovské unii, na které se obrátila dlouholetá životní partnerka Vladimíra Kapala, Soňa Zikmundová. Přátelé, nedokážu vám nahradit Ivana Votavu, ale přesto doufám, že se vám tento pořad alespoň trochu líbil. Mějte se moc krásně, Vladimírovi posílám obrovskou sílu a samozřejmě i vám všem posluchačům Svobodného rádia do dalších dní. Zdar a sílu.